Vážení svatebčané, dovolte, abych vás uvítala na půdě Národního výboru, kam jste se dostavili, abyste společně uzavřeli sňatek a vykročili na další životní pouť jako manželé. I když už spolu žijete přes 40 let, je o to krásnější, že jste se rozhodli uzavřít sňatek podle zákona. Vychovali jste mezi tím republice děti, vnoučata i pravnoučata. Za to vám patří dík nás všech. A proto vám do nového společného života přeji mnoho dalších. A další, prosím. Dobrý den. Prosím. Děkuju. Děkuji. Tak co pak nás trápí? Manžel, pane doktore. Manžel? Čím? No, jak bych vám to řekla. Víte, pane doktore, on je totiž hrozně na peníze. Můžete mi to nějak blíž vysvětlit, paní... Králová. Paní Králová. Ano. Víte, pane doktore, manžel pracuje jako strojní zámečník. Já neříkám, je to docela hodný člověk, pracovitý, ale poslední dobou mě dost zanedbává. Jak to souvisí s těmi penězi? To máte tak, pane doktore. Nejdřív šetřil na auto, to si vzal nějaké vedlejší zaměstnání a skoro vůbec nebyl doma. Teď zase staví chatu v Pišalí, v pátek odpoledne odjíždí, v neděli večer se vrací a tak se zase nevidíme. No jak to? Vy tam nejezdíte s ním? Ne. Proč? Tu chatu v Pišelích jste si snad přála taky, ne? No, to ano, pane doktore, ale víte, mě nebaví míchat maltu nebo nosit prkna. To pro mě není. Rozumím. A co všední dny? U nás jsou všechny dny všední. Oba chodíme do práce, manžel dělá noční směny. A tak jsem zase večer sama. Děti máte? A jak, prosím vás, pane doktore. Vidíme se s manželem akorát v neděli večer a to se vrací z těch Pišel tak utahanej, že hned usne jako kláda. Ano, to chápu. Promiňte. No ale to všecko se dá nějak zařídit, ne? To teda nevím, pane doktore. Podívejte se, v každém manželství se musí v něčem slevit. Vy jste také v něčem sleboval, pane doktore. Paní Králová, já předpokládám, že jste sem přišla řešit své manželské problémy a ne moje. Promiňte. Pokud byste ovšem trvala na odpovědi, tak ku příkladu my se svojí ženou spolu nebydlíme. Jak to? No, nebydlíme. Máme nevyhovující byt čtvrté kategorie, marně se snažíme o výměnu. Já nemám kuchyň, v bytě mé ženy se zase nedá zatopit. Tak to aspoň střídáme. U mě se někdy ohřejeme, u ní se někdy najíme, vidíte, jde to taky. No, dobře, ale co tedy radíte mě? No, myslím, že bude nejlepší, když si s vaším manželem promluvím. Kajzrová, no prosím tebe, kde seš? Je půl sedmi, já tady na tebe čekám z večeří. No seš normální. No dneska se přece řeklo jasně, že ty večeříš u mě. No to si zase poplet. Ale to je jako vždycky. Ty mě prostě nikdy neposloucháš. Ty mě neposloucháš? Řeklo se přece jasně, že se bude dneska u mě, že mám zatopit a že se půjde někam na večeři. Co? Ne, tak hele, podívej se. Najez se a přijeď ke mně, u mě aspoň teplo. No a mě zase nebaví život. Kvůli bytu se vůbec nevidíme, děti nemáme, já tady mrznu a... Cože? Kam jdeš?
Do jaký fabriky? A teď večer? No prosím, no prosím. Když je ti ta tvá manželská poradna milejší jak já, prosím. Vašku! Co je? Vašku, dej si pohov. Volali z vrátnice, že prej tam máš nějakou návštěvu. Co teď večí? A koho? To nevím. Kdo to může být? Já jsem Kajzl. Král. Těší mě. Neposadíme se do hovorny, jestli máte chvilku čas. No prosím, jistě. Co mu může chtít? No co? Král je vyznamený pracovník, tak to asi bude některý vodovin. A nebo z televize? Ne. Z manželství v poradu. Byla za mnou totiž vaše paní. A je. No to si dovedu představit, co vám asi nakukala. No tak trošku si stěžovala, že se cítí sama, že pro ní máte málo času. A že to všechno bylo... To všechno bylo kvůli ní. To vám neříkala. Jak to? Jo, děkuji. Prosím. Pane doktore, to je právě ono. Nejdřív žena porad mluvila o autě, pak zase klíně začala rejpat, že má dneska každý chatu. Takže jste začal stavět. No to mě zvejmá. Pane doktore, kdybyste věděl, co jsem se na té chatě nabudil. No schválně, přijďte se tam podívat. No, podívejte se. Já to všecko chápu, pane králu, ale na druhé straně zase si manželské soužití a taková určitá harmonie, no. To je snad důležitější než chata, ne? Ale to ano. A co bych měl, pane doktore, podle vás? Udělat? No. No, já si myslím, že nejlepší bude, když za mnou přijdete do poradny. No a my dva už spolu něco vymyslíme. Dobrý den, paní Kajzrová. Dobrý den, paní Lomkoc. Už jste tady dlouho nebyla. Ano, tak to víte pořád v jednom kole. Dneska pro mě nic nemáte, co? Myslím, že tam něco je. Ne! Hned to bude. Ale já už stejně ničemu nevěřím. Za ten rok, co sem chodíte, už tomu pomalu taky moc nevěřím. No jo. Vážení, na váš inzerát odpovídám, že bych o vaše dva ctěné byty měl zájem, nabízím 2+1, druhé kategorie a tak dále a tak dále. Určitě se dohodneme. To jak píše o dohodě, tak to určitě bude chtít nejméně 10 000. Kéž by je chtěl. Manželská poradna, doktor Pejzdo. Nazdar, Evičko. Cože? 2 pokoje kuchyň? Fakt? Dneska večer, že přijde? No ne, to se nebojí, já nic nepopletu. No tak pápa, ahoj, ahoj. Také problémy? Bytové to. No tak pokračujte, paní Králová. Tak abych vám to dopověděla, pane doktore. Zkrátka, pane doktore. Ano. Zkrátka, udělal jste na manžela ohromný dojem. Opravdu. Opravdu. Představte si, že si ty noční směny přehodil na odpolední, takže večer už je zase doma. Takže na tu chatu teď jezdíte s ním? Ale ne. Manžel říkal, že už to bude brzy hotové a že mě chce překvapit. No a co kdybyste pro změnu zase jednou překvapila i vy jeho? Já a čím? Dejme tomu tak. Podívejte se, řekněte mu, ať vám dá plány té chaty. A teďkon vy v duchu začněte ve volných chvílích, přes soboty, přes neděle, začněte si tu chatu jako zařizovat. Tady bude válenda, tady budou křesla, tady bude stůl, židle, z těch látek uděláme záclony a tak dále a tak dále. Prostě projevíte trochu zájmu. Víte, co tím myslím? No, totiž zkusit bych to mohla, že ano? No jo, jenomže já neumím malovat. Ahoj, jseš tu? No jo, podej mi smeták. To je hrozný, jaký ty máš v přecíně binec. Tak.
jiná přijít? Po každou chvíli. Tady máš kladívko, tady skobičku a přivěš ten obraz. Jo. Dělej. Ne, chlebíčky, humr, šunka. To je pro mě? Položit. Položit, to je pro něj ten obraz. Obraz, vím. Je. Ta plíseň se rozlejzá čím dál rychlejc. To je paráda. Aby člověk neřekl, k čemu může být takovej impresionismus někdy dobrý. Máš to? Jo, pojď sem. No, podívej se. No. Něco znát? No co, to vůbec je. No tak. Ne, hele, ještě bysme... No. A, to může být on. Já jdu otevřít. Máš ty peníze? Mám. Jo, tak jo. Dobrý večer. Hausta, já jsem Patlej. Jsem tady kvůli tý jiměně dva za jeden. Prosím, pane Patlej, už na vás čekáme. Račte dál. To je můj manžel. Jste manžel? Ano. Hrozný. Prosím? Dovolte. Vy ne, ten byt tady. Ale ne, co to tu máme? Co pak to je? Ano. To je ovšem krásná vůčka. To je dcera. To je dceruška, ale ta podoba celá, tatínek. Příšerný. Co? Ten byt tady. Už to pátý patro bez vejtavu. Barborko, tady kdyby jsme tahali uhlí, tak máme za půl roku ruce jako šimpanz. A co takhle chlebíček? No? Dáme si chlebíček. Moment. Si dáme. Ne. Ale je tu zase teplo. S dovolením. Můžu? Jistě. Rámy schnilý, okna nenalakovaný, vůr jako ve věznici. A to jste inzerovali nádherný výhled, jižní strana, slunečný byt. To je pro tebe, Barborko, podívej se, to je pro tebe, no. Kuchyň tady není. V předsíni je zase veliká spíš. No. To mě uklidnilo. Ano. A kde vůbec vaříte? No, tak podívej, Barborko, co jsem ti přinesla, no on tu není jaksi plyn zavedený, takže... Takže vaříte na elektriku. No tak se s elektřinou, to je... Tady si ještě vezmi, podívej. S elektřinou je to jaksi tak, tady je napětí 120. Ano. A vařiče na 120. Na 120 nejsou, to je jasný. Hele, no to je nádhera, vy tady pěstujete žampiony. Pane Patlejši, neposadíme se, my jsme pro vás připravili takové malé občerstvení. Nepřišel jsem hodovat, ale zkoumat. To je byteček, Barborko, podívejte se na to. My jsme si samozřejmě vědomi jistých dílčích nedostatků tady této bytové jednotky, ale vy jste ještě neviděl ten druhý byt. Ten jeden mi úplně stačí. Takže... Tady pojďme se, Barborko. Takže by vám k tomu možná stačilo takových 5000? Pane, k tomu ke všemu, co jsem tady viděl, by nestačilo ani 5000 v dolarech. Poklona, poručím se. Pojď. Tak si dejte vizit. Nech toho. A je to. Ne, to je beznadějný. No ještě. Zvlášť, když si mu nabídnul jenom 5000. Jsi chtěl ušetřit, co? Já jsem se domníval, že... Co, já jsem něco zvoral? Dej mi pokoj. A tak nechť je dnešní den začátkem krásné cesty, po které společně vykročíte a na které nechť vás provází vzájemná úcta a trvalý cit, který by nikdy neměl ochabovat. A proto až nyní vkročíte do svého teplého hnízdečka, do svého útulného domova, útulného, kde si zařídíte byt podle... Promiňte.
To je horor. Ten člověk se snad udře k smrti. Takhle nějak se asi stavěly egyptské pyramidy. Proč jsme sem vůbec jeli? Co doma, chtěla si na vzduch? Jak jsme tu? Podívej. Je pěkně vítám. Přišli jste se podívat? To je od vás hezký. Dobrý den. Pěkně vítám. Krivičko, to je pan král. Kajzrová, těší mě. No to je nádhera. Jo, to... A to vy všechno úplně sám, bez pomoci. Paninko, kdybyste věděla, co jsem se tady nadřel. Vidíte tu porezdívku? Každý kámen, každý trám jsem měl v ruce. Nemyslete si, to je celý podsklepený. Sousedí se sem chodili akorát koukat a radit. No jo, to tak bylo. A co doma? Všechno klape? Jo, musím vám něco ukázat, pane doktore. Koukejte, měl se pravdu. Manželka teď porad něco čmárá a maluje. Tohle už je třetí plánek, prosím. Ukažte. No vydá. No vidíte pak, že to nejde. Ale že to má docela hezky promyšlený, co? Jo. Tady kuchyňská linka, hrníčky, tady hrníčky, tady ložnice, válenda, tam budeme. No já zírám. Ale víte, že vaše paní má vkus? To všechno tady pan doktor. Já bych to do ní nikdy neřekl. To chtělo jenom, aby se trošku zapojila. Nic víc, když se chce, všechno jde. No hlavně, že to říkáš ty. Pane král, a nepozvete nás dovnitř? Já bych rád, ale až to bude hotový. Ale jestli by se opravdu přišli, já bych vám dal vědět. Fajn. Dobrý den, paní Ilonko. Je, dobrý den. Dobrý den. Nemáte pro mě něco? Bohužel nic. Nic. Hrozný. Jestli mi ty naše dvě doupata brzo nevyměníme, tak bude určitě rozvod. No to snad ne. No to jo. Počkejte. Co kdybyste si dala inzerát do výviskové služby? Třeba to vyjde tam? Myslíte? No jo, zajděte tam co nejdřív. Tak já to zkusím. Ale paní Lunko, kdyby něco no, tak... No samozřejmě. Já. Brnknu vám do práce. Fajn. Děkuju vám. Naschledanou. Naschledanou. A hlavu vzhůru! Tak to vidíš. Za chvíli tu bude březen, to letí. Tady nebejt taková zima, tak ten tvůj byt docela ujde. Chtěl si teplý jídlo, tak nekňuč. Se najíme, pojedeme k tobě. Zatopil se spoň. Čím asi nevíš, když uhlí přivezu až zítra? Že já si tě brala. No, že já jsem si bral ženskou s bytem, který nemá komín. Tenkrát jsem vzala, co bylo. To jako mě? Ale ne, byt. Kdyby se sem aspoň dali namontovat akumulačky. To zas nepovolili, že je tady slavý přívod. Já už jsem to vzdala. My jsme úplně beznadějný případ. No, mezi náma. Jako předsedkyně sboru pro občanské záležitosti na ONV už si dávno mohla zařídit, aby nám přidělili aspoň slušný byt. Tak podívej, za prvé tu předsedkyni dělám teprve půl roku a za druhý nemám povahu na uplatňování nějakých výhod, natolik mě už snad znáš. No, to je těžká věc. Takovou povahou to je potom těžká věc. Tobě se tak dá radit. No jo, radit to je tvůj obor. No a ne snad? Radit to ty dobře. No ne. Jen si vzpomeň, jak to začalo tenkrát mezi náma. Jen si vzpomeň, jak jsi za mnou přišla nešťastná, celá ubrečená, kvůli Pepkovi, že si tě nechce vzít. No jistě, to jsi byl tenkrát přímo fantastický. Pač nejprve jsi se snažil domluvit jemu, ale pak si hlavně poradil mě, abych si vzala tebe. Lituješ snad? Pepek, ten měl vlastní byt, víš? Dva plus jedna, první kategorie. A navíc to byl šikulka. A hlavně Emil měl vkus. To asi měl, když si tě nevzal. Co jsi říkal? Já jsem něco říkal. No ty jsi něco říkal. Já jsem nic neříkal. Tak já jsem hluchá. Já jsem nic neříkal. Co jsi říkala ty? Někdo zvoní. Kdo to zas může být? V neděli odpoledne.
Dobrý den, promiňte, moje jméno je Konvalinka. Poslali mě k vám z vývěskové služby ohledně výměny bytu. Těší mě, pane Konvalinka, my jsme jaksi nikoho nečekali. To nevadí, prosím, nebudu vás zdržovat. Mohu přijít jindy? Ne, jen pojďte dál. Hledal jste to dlouho? Ne, nejdřív jsem zvonil ve vašem prvním bytě a poklona a potom jsem jel sem. Taková dálka, to je moje paní. Kajzrová. Konvalinka. Těší mě. Tak to je tedy ono. Ano, to je ono. Aha. Kluci, je tady ale zima. Že? No to jo. A co nám nabízíte vy, pane Konvalinko? Já? Ach, ano. Dvoupokojový byt na Smíchově. Ano, druhá kategorie. Vavky jižní. Strana koupelna s karmou, malá kuchyň, to všechno ve druhém patře. Vavky a koupelna s karmou? Počkej, no tak v tomhle případě už se tady moc rozhlížet nemusíte, pane Konvalinko. Byt, jak vidíte, je studený a ošklivý. V zimě se tu vůbec nedá topit, podlahy jsou schnilý, z vodovodu skoro neteče voda, protože je zrezivělá stoupačka. Evo! No co, všechno ví? Vidíte se, okna, ty nedolehaj, rolety jsou vlhký a trhají se a kdybyste se náhodou, pane Konvalinka, obtěžoval do koupelny, tak zjistíte, že se tam ani nevešla vana. Pane Konvalinko, dále. Prosím vás, neposlouchejte jí, ona chudák neví, co mluví, byla dlouho nemocná, to jsou nervy. Ano, já chápu, milostivou, ano, prosím, ale mně se to nezdá tak strašné. Opravdu, to by se dalo všechno opravit, no ne, skutečně. Ale rád bych si prohlédl ještě ten váš druhý byt. Pojďte dál, pane Konvalinka. Tak tohle je byt mého manžela. Jen se klidně podívejte na tu nádheru. Podívejte se, kuchyň tu není, takže se tu vařit nedá. A napětí je tu jen na 120 voltů. Víte, ne sem, ne, tadyhle. Tak to má být pokoj. Já vás varovala. No, tak řekněte sám, pane Konvalinko, no, že to docela ujde. Totiž manželka to říká jenom tak. Ona strašně lpí na těch dvou bytech. Víte, ona se prostě od nich nemůže odtrhnout a tak to každému rozlouvá. No, chápete to? Ano, ano. Čekal jsem, že to bude horší. No, ovšem, potřebovalo by to nějakou menší investici. Moment, vy byste skutečně... A říkáte, že máte dva plus jedna... Vavky? A koupelnu? Ano, je to velice hezký byt, samozřejmě je o ně veliký zájem. To je, samozřejmě. Dostávám taky pochopitelně spoustu nabídek. Ano. Myslíte i finančních? No, jistě, že? Podívejte, jistě. Něco do těch vašich bytů by se muselo vrazit, no. Že ano. Pokud se týká těch oprav, tak si myslím, tak bych si asi o víc než o 10 000 neřekl. Není to ovšem moc. Ale no, jistě, že ne, to samozřejmě, no a jestli byste dovolil, prosím, pane... Konvalinka, prosím, Konvalinka, no. Já bych si napsala vaši adresu. Ano, prosím, no. Josef Konvalinka. Pepiček. Pepiček, ano, no, jako... Pepiček Konvalinka. Ano, Smíchov. Ano, Smíchov. Pivovarnická 3, prosím. Pivovarnická. Tak. 3, tak. A pane Konvalinka, kdybychom vás mohli navštívit? No tak dneska je neděle. Zítra čekám zrovna další dva zákazníky. No tak pozítří popolem. Výborně, divně. Spolehněte se, naprosto se spolehněte, pane Konvalinko. My se ženou docela určitě, no, určitě přijde. Ano, výborně. A pokud jde o ty peníze, ano, tady jsou, prosím, 15 000. 15?
Jak to, prosím, 15? To ne, prosím. Abyste si to nerozmyslel. Ale no ne, prosím, to ne, nezlobte se, to nemohu, prosím, za koho mě vlastně máte, prosím, já nejsem žádný lichvář. Ne, pane Konvalinka, uklidněte se. Klidně si ty peníze vemte. No, a za to nám slíbíte, že ten byt přenecháte jenom nám. Ale ne, prosím, to nemohu. Co když vám se ten můj byt nebude líbit? Ale to ne. Podívejte se, pane Konvalinko, horší než tady u nás to nebude. No, to... Takže? No tak dobře. Tak já tedy všem odřeknu a ten byt přenechám vám. Tak rozumíš tomu pivovarnická tři a dvě? Tak mi jsem to dvakrát. Pardon, prosím vás, promiňte. Já hledám jakéhosi pana Josefa Konvalinku Smíchov pivovarnická tři. No, to je tady, ne? Konvalinka? No. Takovej tady nikdy nebyl. Já tady v té ulici bydlím 30 let, tak bych ho musela znát. No počkejte, pivovarnická tři? Tři. To by mělo? Jo, ve Trojce! No. No tak to je zrovna tady, koukáte na ní. Ten barák spadnul? No. Jste si jista, že to byla zrovna teda pivovarnická tři? No přece bych vám to neříkala. Před dvěma týdnama to tady vyhodili do luftu. Demolice, víte? Povede tady metro. Co pak nečtete noviny? Já vondlím. 15 000 taky v luftu. A ten Konvalinka, ten tedy v té Trojce taky nikdy nebydlel. Tak s Bohem. Pardon, promiňte, znáte to tady trochu? No, teď už tak trošku, jo, proč? No, hledáme tady nějakého pana Josefa Konvalinku. Říkal Smíchov, pivovarnická tři. Ano, ano. 2+1 vavky koupil na Skarmou, 15 000 za dva. Jak to víte? Můj muž, ten ví všechno, viď? To jsme celý my. Beznadějný případ. To jsem se těšil, že to večer bude někam zapít. No, a místo toho jsme skončili na SNB. Myslíš, že to Konvalinku chytěj? No tak dali jsme jim výšku, popis, proč by ho nechytili? Boha hyena. Proč vlastně jdeme k tobě? Podívej se. Tak si aspoň zatopím. No, má úcta. Má úcta. Nezlobte se. Čekám na vás. Dobrý večer. Čekám na vás už půl hodiny. Ale, pane král, co pak vy tady? Snad nás nejdete pozvat na chatu. No, to taky. Vy už ji máte hotovo? No, dal jsem to dohromady dokonce, o týden dřív. Nepovídejte, kdy tam jedete? V neděli. A co vaše paní? To už je tam. No tak dobře, tak my bychom na vás počkali v neděli. V neděli v jednu. Výborně, výborně. Já pro vás přijedu. Výborně, budeme se těšit. Prosím. Naschledanou. Má to cenu? No co, no, když už to nevyšlo nám, tak se aspoň můžeme podívat na štěstí druhej. No to se podívej, Evo, to je krása, co? No co říkáš? To má vaše paní asi radost, co? To jo. No doufám, že to taky náležitě ocenila. No, to ocenila. Je. Zvlášť, co jsme se rozvedli. Cože? Vy jste se rozvedli? Pane doktore, ona si s těma plankama, co jste jí tenkrát poradil, moc nevěděla rady. Tak se v závodě obrátila na jednoho aranžéra, jestli by s tím nepomohl. Já jsem tady po každý od pátku do neděle dřel a zatímco jsem nebyl doma, tak on chodil aranžovat k nám do bytu. Pane doktore, ty plánky byly od něj.
On to všecko dělal s manželkou. Teda ty výkresy. No, nakonec se domluvili a žena si podala žádost o rozvod. Slyšíš? U soudu nám to všechno spočítali, mě přiklepli auto, ženě tuhle chatu. Chcete říct, že... Všecko jsem to stavěl pro ní. A ona sem teď jezdí s ním. To je on. To jsou věci, co? Jo, moment. Slíbil jsem, že jim vrátím rezervní klíče od chaty. Paní Ilonko, co pak? Jdete za mnou? Ano, měla byste chvilku čas. Ano, to víte, že jo, pro vás vždycky. Co? Jak to dopadlo s tou výměnou? No, špatně, ale kvůli tomu jste asi nepřišla, co? Já jsem přišla kvůli manželovi. Našel si nějakou ženskou. Nejdřív s ní chodil tajně, tak se mi přiznal, že jí má rád. No a co vy? Chtěla jsem se rozvíst a manžel začal šílet, že skočí z okna, když od něj odejdu, že mě má rád, ale tu druhou taky. No a? Nic, co jsem měla dělat. Tak teď už žijeme 2 měsíce ve třech. Cože, ve třech? Ano. To víte, manžel má strašně dobrý srdce. Říká, že to chce čas, že nechce ublížit ani mě, ani jí. Tak si přivedl do bytu. Panenko skákavá, takže vy máte doma bigamistu, co? No, co je to? To je jedno. No a co jste dělala proti tomu? Brečela jsem. To je trošku málo. Já vím. Já jsem si říkala, když váš manžel pracuje v té poradně, tak že by mi třeba... Nesmysl. S tímhle vám klidně poradím já sama. A co? Podívejte. Zahrajete tomu svým mužičkovi divadýlko. Rozumíte? Přivedete si domů nějakýho fešáka a prohlásíte, že teď vy hodláte žít ve čtyřech. Myslíte? No jistě, paní Jelonko, udělejte to. A uvidíme, jak to ten váš drahoušek přijme. Určitě by to nepřijal. Má žena má někdy dost svérázné názory. Já jsem rád, že jste ji neposlechla a přišla za mnou do poradny. Já jsem taky ráda, že jste přišel, pane doktore. Vy dovedete člověka tak uklidnit. Dáte si koněk? Ne, děkuji. Jenže alkoholem nic nevyřešíte. Už jste vypila půl lahve Bikaveru. To je fuk. Víte, Emilku, mně už je všecko jedno. Ježíš, promiňte, můžu vám tak říkat? prosím. Tady je takové vedro. A tak si odložte sako. Není lepší otevřít okno? Ne, to je lepší sundat si sako. Tak já si... No a povolte si kravatu. Jako doma, já skočím pro ten kůž. Ano, velmi, velmi lasno. Každej máme svý. Ty máš 2 byty, 1 manželku. A ten můj má 1 kvartýr a ženský 2. Napij se. Tak, ale naposledy. A víš, že jsi docela fajn fešák? Děkuji, Jiro.
Ale k věci. Je nutno si uvědomit, že polygamní sklony vašeho manžela jsou v dost příkrém rozporu s morálním kodexem a vžitou společenskou etikou. Jo, tak poslechni, Emčo. Tohle ty etice, to řekni radši Honzovi. Tu slečnu jsem přivedla. Jistě, Jilčo, pardon, promiňte, paní Jelonko. Proto jsem tady, abych mu domluvil. To jsem zvědala, jak. Velmi jednoduše, musí se rozhodnout. Buď ty, nebo ta druhá. No jo, ale on bude chtít skákat z okna. Tak ať skočí. No dovol. Vidíte, v přízemí nejvíš si natlučenost. Vidíš, to mě nenapadlo. To jsou oni. Dobrý večer. Hele, ona tady někoho má. To vidím. Na co koukáte? Emčo, představ se. Doktor Kaiser, těší mě. Nějaký Amalus. Prosím? Amalus. Ano. To je Denisa. Víš? Seznamte se. Počkej, byla bys tak laskavá, mohla mi vysvětlit, co to má znamenat. Vždyť je opilá, koupně. Já bych to vysvětlil. Já jsem přišel tady s Ilčou, mění s paní Ilonou a s vámi si pohovořit. Se mnou? V košili jak šandách, že? Počkej. Co ten župan? A co? Tobě to snad vadí, Emčo? Hele, ono mu říká Emčo. Prosím vás, aby bylo jasno. To už je, jak tak pozoruju. No, prýma, Ilčo, Emčo, vínečko, župáneček, za mými zádičky, mimbitečku, co? No a když můžeš ty s Denisou, tak proč bych nemohla já, že? Slyšíš jí, svatou? Ty mlč a ty mluv. Ten to je Emča. Už sem chodí dlouho. Ne, ale dřeva bude. Promiňte, to je... Vás jsem se neptal. Tak co, bude to? Tak poslechni, miláčku. Když ti nevadilo žít ve třech, tak ti teď nemusí vadit, když tu ode dneška budeme tady s Emčou žít třeba ve čtyřech, tak. A teď si klidně skoč. Cože? Tak ty takhle. Nechal byste si... Ta se teda vybarvila, co? Vypadni. Kdo? Já? A vy taky. Ven. A oba. Co blázníš? Vypadni, zítra ti spakuju věci, večer ti přivezu kufry a tady Emča tě laskavě doprovodí račte. Já jsem přišel na pozvání vaší paní. A právě proto tohle si se svojí paní vyřídím, ale sám. No račte. Máte pravdu. Prosím, pojďte, slečno. Tak. Tak vám teda moc krát děkuju, pane doktore. To jste mu to nemohl říct hned, že jste z manželský poradny? No proč, stalo se snad něco? No to se teprve stane. Honza jí strašně zmlátí. Ani bych neřekl. Co? Podívejte se. Dobrou noc. Stejně měl nohy do O. Evu, tohle ti posílá nějaká paní Ilonka. Mně? Tobě. Že prej ti moc děkuje za radu. A že prej máš manžela moc prýma fešáka. Tak ahoj. Rozumíš to? Prosím tě, pojď už. Vítám vás, vážení snoubenci, do této obřadní síně.
a současně vítám i ostatní hosty, kteří vám přišli u příležitosti vašeho sňatku blahopřát. Paní odávající, představuji vám přítomné snoubence, pana inženýra Karla Kaďouska a paní Evu Královou, kteří předstupují dnes před vás, aby uzavřeli manželství. Podle jejich souhlasného prohlášení nejsou jim známé žádné manželské předpisy. No jo, ono se řekne svatba. Jenomže svatba, to je jedna věc, a žít v manželství, to je druhá. To moje mi nabourali tyhle nový vymoženosti, víte, pane doktore? Tak počkejte, pane Vinč, ještě jednou. Ano. Vy pracujete s manželkou v jednom podniku. Vy v obrobně, ona u lisu. Souhlasím? To bylo. Načež vaše paní začala dálkově studovat, v podniku jí zvýšili plat. A potom? Potom. Potom jí nabídli místo ve výstupní kontrole a tím to všechno začalo. Aha. Tím, že pozastavila celou sérii pro vývoz, protože výrobky měly vadné hřídele. Souhlasím? Přesně tak. A vůbec jí bylo fuk, že podnik nesplnil plán a že jsme nebrali prémie. Rozumím. Podle vás měla prostě tu sérii pustit. Prosím vás, pane doktore, pustili to jiní kontroloři a šlo to taky. Jenže ona je teď hold študovaná. No a? Na to měla právo. A jo, to jo. Jenomže já jsem si bral obyčejnskou ženskou. A teď si myslí, že je víc než já. To vám řekla? Ne. Ale myslí si to. A taky se mě přestala starat o domácnost. A vy? Nic. Přestěhoval jsem se do kuchyně a chodím jíst do hospody. No, to jste to vyřešil. Víte, že já začínám vaší paní docela fandit? Teď dokonce uvažuju o tom, jestli byste se neměl daleko spíš změnit vy, pane Vinč. Tak to nikdy. To si radši najdu ženskou, která mi bude vařit knedlíky a večer chodit pro pivo. Máte-li na manželství takové názory, pak podobné řešení bude pro vás patrně to nejpřijatelnější. Bohužel, pane doktore, naše manželství bylo zřejmě nedorozumění. Proč myslíte? Protože můj manžel je trošku orientální povahy, víte? Jak to? No to není k smíchu. On si chodil domů jako paša a čekal, že mu budu dělat odalisku. Já to chápu, ale paní Vinčová, pokusme se na chvíli pochopit tak trošku jeho. Prosím? Řekněme, že měl takový pocit, že byste ho nějakým způsobem přerostl. Ale prosím vás. Pak ho třeba taky mrzeli ty vadný hřídele. Jo, tak to jistě, ty totiž obrábí orlíte. Nebo si snad myslí, že mám být pyšná na manžela, který dělá zmetky? Ale ne, to já neříkám, ale myslím si, že se dá při dobré vůli všecko zařídit. Tak mu pro začátek něco dobrého uvaříte. A tak to teda ne, pane doktore, to teda ne. Já jsem mu řekla, že mu uvařím, až on dostuduje. Počkejte, on taky studoval? No samozřejmě, ještě předtím, než jsme se vzali. Docela úspěšně, jenomže pak se chytil partičky, začal chodit s kamarádama po hospodách a nechal všechno plavat. To vám neřek, co? Ne. A? Přesto si myslím, že se dá při dobré vůli všecko Nedá, pane doktore, nedá! Já jsem zkoušela všechno možný. A do té kuchyně se nastěhoval on. Já ne. Co s tím? To vypadá, že to bude dost složitý případ. Právě, takže mě, pane doktore, radíte co? Rozchod? Já nevím. Já se obávám, že za těchto okolností to bude možná to nejlepší řešení. Já to říkám strašně nerad. Máte pravdu. Horší bude, jak tenhle byt vyměníme za dva menší, to víte. Třetí kategorie. No, paní Vinčová, upřímně řečeno, já bych tu vaši třetí kategorii docela bral. My máme se ženou sice každý svůj byt, ale tu výměnu bych
se skoro styděl vám nabídnout. Ale počkejte, pane doktore, dva byty za jeden, to je přece ohromná výhra. To sice je, jenže ty naše dva byty jsou tak trošku extravagantní. Ale to nevadí. Pane doktore, víte co, jak se říkává, něco zlýho pro něco dobrýho. Vy se s manželem přijdem na ten váš byt podívat. Platí? Platím. Prosím. Jedna kávička, 5,80, děkuji. Milostivá, ještě stále studuje inzeráty? Pořád. Že marně. No jo, kde pak dneska sehnat vás za jeden, to je velký problém. No to je. Ještě pardon, chtěla by s vámi mluvit jedna mladá dáma. Která? Ta v těch zelených šatech, v rohu. Prý určitě znáte, ale jestli prý na někoho nečekáte. Ne, že prosím. Prosím. Dobrý den, já jsem Piková. Jak prosím? Piková. Možná, že si na mě ještě pamatujete. Před půl rokem jste mě a mého manžela odávala na ONV. Možné. Totiž, nezlobte se, slyšela jsem náhodou, že váš muž pracuje údajně, děkuji, v manželské poradně. Ano, my jsme si tak říkajíc rozdělili úlohy. Já novou manželu uděluju požehnání a on to pak zase za nějakou tu dobu slepuje. No vidíte, madam, a to je zrovna můj případ. Neříkejte, trable už půl roku po svatbě. To víte, bytová otázka. Nemáte taky kde bydlet? Ne, to ne. Naopak, my máme byty dva. Jeden družstevní na sídlišti a druhý ve vile, kterou manžel zdědil po matce. No co vám mám povídat? Hrůza. Škoda, že si tu hrůzu nedovedu představit, paní Piková. Ano. A teď si představte, že se mi manžel do té vily odstěhoval. Proč? Protože je sobec. Že prý tam má garáž, telefon, a 10 minut autem do práce. A to mě nutí, abych tam šla s ním. A vy? Já? No to bych musela být blázen, madam. Já mám na sídlišti výtah, samoobsluhu naproti, tramvaj u nosu a do práce ani ne čtvrt hodiny. A já už rozumím, paní Piková. Máte dva byty a kvůli pohodlí spolu vlastně nebydlíte, co? Přesně tak. Je to tragédie. Ale myslela jsem, že by nám poradil třeba váš muž, když... V poradně pracuje přes 20 psychologů. Rozhodně se s tou vaší bytovou kalvárií obraťte na někoho úplně jiného. A proč? Manžel by vás vyhodil, paní Piková. Vyhodil? Jak tomu mám rozumět? Tomu byste těžko rozuměla. Vážená Piková dámo, naschledanou. Prosím vás, nezlobte se, ale trochu stručněji, kdyby to šlo. Jo, pan doktor, každý dneska pospíchá, nikdo nemá na nic čas. Já jsem na to taky doplatil. Ano, to už jste říkal. To máte tak, pane profesor. Žil jsem s tou svojí bábou přes 40 let, jen tak na divoko, jo? Teda na hromádce, jak se řekne. A pořád to sekalo dobrotu. K věci, prosím vás, k věci. No vidíte, ona na mě taky pořád kvaltovala, zrovna jako vy teď. Ne, tak jsem se nechal ukecat a přednedávno jsme se teda jako vzali. No a co dál? No co? Od té doby to nestojí za nic. Jen byl po svatbě začal mě prohánět, cekirovat, komandovat. Tohle nesmíš, tohle bys taky neměl, nesmíš. Nekuš, už zase kouříš, nebyl si dětku na pivě. No vidíte, to je pořád, co pak tohle je život. Fuj, tajv. Tak jsem si řekl, než tohle, to se radši rozvedu. Proto jsem přišel za váma. No, co vy na to? Víte co, pane Humpl, přijďte za mnou za týden, já vám ten rozvod rozmluvím. Teď už je 12. Já se zítra stěhuju. No
to je dost, prosím tě, kde se? Promiň, já jsem se slyšel v poradně. Zítra přijedou stěhováci a zase všechno bude na mě. Tak se nezlob, v mým bytě už si všechno zabalila? Ano, to víš, že jo. Podej mi ty hrničky. Který? Ano, který tady tu za mnou. Tak se tak moc neřekl. Co je to v té obálce? Jo, to je překvapení. No. 15 000 od toho konvalinky. Ale no. To snad ne. No jistě. Ráno mě předvolali na SNB a dali mi tam podepsat nějaký protokol a bylo to to je neuvěřitelný. Vidíš, všecko se obrátilo k dobrýmu. Máme byt, máme peníze, to bych chtělo snad cigaretu a na chvilku si sednout. Co říkáš? No, na chvilku. Yeah. No. Jo, řeknu ti, stejně jsme měli kliku, co? To tedy jo, ale ty dva museli chtít hodně od sebe, když na tuhle tu směnu přistoupili. No, život nedá nikomu nic zadarmo. Aby se najednou usmálo štěstí, tak ho druhej musí mít smůlu. To bude správcová, přinesla mi špagát. Jo. Mám jí něco dát? 50 korun. Ona mi tady celý dopoledne pomáhala. Ale ne, to je návštěva. Pojďte dál, jako domů. Dobrý večer. Vy jste vlastně ve svým. Dobrý večer. Že byste nám přišli pomoct. No, pojďte no, my jste přišli jenom na skok, viď? No, pojďte, no. Pojďte. Přišli jste si omrhnout nový bydlení, co? No. Já přinesu židle. No. Ne, to nemusí být, ne, opravdu. Dáme si skleničku, ne? Zapijeme ne, to. Ne, děkujem, ne, nebudem. Totiž no? My jsme vám přišli říct... Že už máte zabaleno. Ne, že jsme si to rozmysleli. Jak to rozmysleli? No totiž... Tak to řekni. Jen to řekni ty. No, víte, my jsme se s Honzou usmířili. No. Jak to... Počkejte, abych k tomu... To je taková legrace. Ne. Ale ne, to je... To my myslíme vážně, samozřejmě. To... Já vím, že to je hloupý, že už máte zabalíno a nekoukám vůbec. Ale totiž... No, my jsme... Vy jste, pane doktore, nás vlastně přesvědčil, víte? No, měl jste pravdu. Jak pravdu? No, jak jste říkal, že stačí jen trocha dobré vůle. Fakt, tak jsme se domluvili, viď? No, a to... Že se vlastně... Máme rádi. No a to je všecko. Vy se na nás zlobíte, pane doktore? Ne. Ten se ani neumí zlobit. Jen jak ho znám, má přímo radost, viď? Řekni. Jako psycholog a jako vedoucí manželské poradny mám obrovskou radost. Obrovskou. No. No tak už vás nebudeme zdržovat. No my vás taky ne, pojď. Hodně štěstí, prosím. Ano, vám tak. Děkujeme. Moc vám děkujeme, pane doktore. Ano, hlavně vám, pane doktore, za všecko. Hlavně vám, pane doktore. Hlavně panu doktorovi poděkujte. No, tak to bychom měli. Já jsem to věděl. Já jsem to tušil. Co? Že jsme úplně beznadějný případ. Jo. Pojď sem. Emile, pojď sem. Máš mě rád? Máš. A to je to hlavní. Dokud se mají dva lidi ještě rádi, tak vlastně... Žádný beznadějný případ není tak úplně beznadějný, co? Podívej. Podívej.